Já vás vítám u dalšího videa, ve kterým vás seznámím s velice známým pluginem Magic Bullet Lux. Záměrně jsem tohle video nepojmenoval včetně nějakého programu, názvu programu jako After Effects nebo Vegas, protože tenhle plugin jde dostat i do jiných aplikací, nebo je napsán i podporován i pro jiné aplikace, takže pokud používáte třeba Premiere, nebo myslím, že i pro Final Cut, i tenhle plugin, i samozřejmě další softwary, tak není problém tenhle plugin mít i v těchto softwarech. Každopádně tohle je teda takový seznamovací video, abyste viděli, že takovýhle plugin existuje, co umí, kde ho sehnat, takže je to plugin, který nám přinesla společnost Redgine Software. O té už jsem asi taky několikrát mluvil, takže hlavně se asi podívejte na video cz.tutorial/pluginy. Tam najdete takový asi výstřel hodně známých efektů, hlavně pro After Effects. Mluvil jsem tam i, nebo zmínil jsem tam i tenhle, takže pokud chcete navštívit tu stránku, tak se tam můžete rovnou mrknout. A tohle je teda plugin, který slouží pro barevné korekce obrazu, nejenom statické fotky, ale samozřejmě i videa. Najdete teda tenhle ten plugin na stránkách regiansoftware.com. Je tam možnost stažení i trial verze, čili verze zkušební, kterou máte zase jenom na nějakých těch, ne, to myslím ani není omezený dnama, ale je to prostě jenom trial verze a budete mít vždycky přes tu kompozici takový červený kříž, což je jako něco jako vodoznak na bankovkách třeba, který vlastně značí to, že nemáte jako kdyby prostě koupenou licenci tohohle pluginu, protože tenhle plugin je samozřejmě placený, stojí nějakých pár stovek dolarů nebo kolik, teď už bych asi střílel od boku. Takže trial verze je opravdu pouze na vyzkoušení, to znamená, abyste si vyzkoušeli, jak tenhle plugin funguje, co dokáže všechno a jestli si ho teda koupit nebo ne. Takže ten červený kříž zmizí potom, až co zadáte sériové číslo tady tohohle produktu, tady té licence. Takže dá se tam v pohodě po vyplnění nějakého jednoduchého dotazníku se tam dá stáhnout trial verze. Co se týče instalace, tak je to čistá instalačka, není to takový ten klasický jednoduchý efekt, který jenom překopírujete do známého umístění Adobe. Musím tady k Adobe. Tady, After Effects, pardon. Supported files a plugins. Tady jsem se většinou tady vidíte známý efekty, které si jenom překopírují, takže je to instalačka. O instalaci hlavně Regiant pluginů jsem mluvil v tutoriálu s názvem Instalace pluginů, takže na to se podívejte. Každopádně je to prostě klasická instalačka, kde klikáte na další, akorát si tam zvolíte, nebo je třeba si ohlídat, kam to teda ta instalačka instaluje, aby to bylo skutečně do toho umístění, který jsem ukazoval. Samozřejmě si tam ještě vyberete, pro jaký aplikace tenhle plugin chcete nainstalovat, protože, jak jsem říkal, tenhle plugin jde do After Effects, jde nově i pro Vegas, pro 64-bitový, takže můžete tenhle ten plugin mít i ve Vegas, což je velice dobrá informace. A takže si tam zaškrtnete, pro jaký ty verze to chcete mít. Pak tam samozřejmě ještě si vyberete, jestli chcete teda tu trial verzi nainstalovat, případně pokud máte ten produkt key, serial key, tak zadáte sériové číslo a máte plnou verzi. Takže to je, co se týče instalace. Jinak, pokud byste náhodou měli tu správnou verzi pro podporovanou vlastně pro váš software a přesto se vám v tom programu třeba v After Effects neukázal, tak ještě v těch příbalových instalačkách je vlastně nějaký texták, kde tam píšou o návodu vlastně k té instalaci, protože pokud třeba jste předtím užívali CS5 a přešli jste na CS5.5,
verzi, tak tam je ta instalace trošku jináčí, tam se to nejdřív musí nainstalovat jako verze pro CS5 a pak se to ze složky tady Common Plugins překopíruje do klasické složky Supported Files, tady zase v Adobe After Effects CS5 Supported Files a Plugins, takže tady se to pak překopíruje nebo se to tam nechá, teď už přesně nevím. Takže to je, co se týče instalace, kdyby se vám to tam nahoru neukazovalo. Co se týče verze, tak měla by to být aktuální verze 2.0 nebo maximálně s nějakým buildem. Každopádně tohleto je verze nová. A co je ještě důležitý vidět, tady tenhle ten plugin je známý tím, že zpomaluje jako kdyby celý ten proces vždycky té práce, hlavně třeba co se týče renderingu, takže pokud už teda najedeme do nějakého programu, teďka takhle vlastně ten plugin samotný vypadá, tady máte nějaký ten náhledový okno, tohle je fotka, tady když si najdete vždycky vlevo, tak se vám, tak to vám tady vyjdou ty základní presety, které jsou k tomu dostupné, které jsou tady k téhle verzi, to znamená už nějaký přednastavený předlohy, tady si každou tu věc, tady máte křivky, máte tady prostě různé expozice a různé prostě třeba vynětace, rozmazání okrajů a podobně, to si můžete všechno tady k potom poupravovat. Takže takhle ten plugin vypadá. Teď jsem tady byl najdej ve Vegas, já skočím do After Effects, takže v After Effects ho najdete, zase když si dáte sem nějakou fotku, dáme efekt a tady najdete Magic Bullet Lux. Lux. Tak, tady dáme edit. A takhle to vypadá. Takže najedete tady doleva. A tady máte teda už nějaký ty předlohy. Takže tady si zvolíte nějakou tu předlohu. Máte tady různé kategorie. Jsou tady prostě různý, ať už nějaký přeexponovaný nebo rozmazaný okraje, je tady i nějaký efekt rybího oka, černobílý odstíny, sépie, prostě různý teplý barvy, studený barvy. Jo, to si všechno projete, můžete si to takhle projet. Každý ten filtr nebo ten preset si můžete samostatně upravit ještě, takže kliknete si třeba tady na to Warm. Tady tohle si můžete klidně odškrtnout z toho presetu, to znamená, že to tam nechcete vidět, případně si to tady poupravit na nějaké svoje nastavení, pokud vám něco nesedí. Takže to je, co se týče používání tohohle pluginu. Jinak pokud byste chtěli vidět, jak vypadá ten výsledek s tím efektem a bez, tak tady na to slouží tady to toolchain. Ono teďka vypadá trošku jinak, tenhle plugin verzi 2.0, v těch starších to vypadalo trošku jinak, ale tady ta funkce tam taky byla, takže takhle si to odkliknu a mám vlastně z toho obrázku odmazaný celý ten efekt, když si to dám zpátky, tak tohle je teda s tou úpravou. Takže pokud tam prostě něco nechci, tak to odeberu jednoduše, případně si to tady nějakým způsobem namodifikuju podle sebe. Takže pak dám finish, abych potvrdil ty úpravy. A ono je to, jak jsem říkal, poměrně zpomaluje hodně celou tu práci. Takže pokud pracujete s tímhletím pluginem, tak je lepší si ten plugin teda aplikovat, vybrat si nějakou tu barvu, doladit si to všechno a pak ten efekt vypnout, protože sami teďka uvidíte, když já ten efekt odkliknu, nebo teďka spíš zapnu, tak než mi vlastně naskočí zpátky ten efekt, tak vidíte, že tady uběhne nějaká doba a Magic Bullet Lux je tímhle hodně známý, protože hodně spamuluje celkově prostě tu práci, hlavně co se týče třeba videa, pokud to budete samozřejmě asi používat hodně ve videu, tak spamuluje prostě celkově tu práci, takže je lepší to potom všechno vypnout ty efekty a zapnout to teda až před tím renderingem, před tím exportem těch dat. Takže takhle to vypadá v After Effects, jinak můžete to aplikovat takhle na fotku, na video, případně můžete vytvořit tady adjustment layer a dát to na to, pokud tady máte třeba vytvořený nějaký intro různých prostě počet vrstev, tak aby se to všechno obávalo jako kdyby globálně všechny ty vrstvy, tak můžete použít
tady tuhle tu vlastně nadřazenou vrstvu, dát ten efekt do ní a obarvíte tím jako kdyby všechny ty vrstvy. Takže tohle to je v After Effects, jak jsem říkal, jde to i v Sony Vegas, takže zase mám tady nějakou fotku, tady si najdete, najdete si do video FX, najdete si Magic Bullet Look, přetáhnete tady default na tu fotku, zobrazí se vám tady tohleto okno známý a tady zase dáte opět edit. Vidíte, že to je vlastně jako kdyby samostatná aplikace. Není to přímo jako kdyby nějaký okno efektový, takže tady nemůžete to nějakým způsobem minimalizovat, musíte to buď potvrdit, nebo prostě jít pryč z toho nastavení. Takže vidíte, že to, ale je to prostě stejný, jo. Vidíte, že to nastavení je pro Vegas i pro After Effects úplně všechno stejný, takže vlevo opět nějaký ty předlohy a vpravo už si můžete korigovat tady tyhle ty jednotlivé úpravy. Takže zase dáte finished a máte změnu hotovou. A jak jsem říkal, to si zkuste na videu, když to aplikujete, ten filtr, ten Magic Bullet Looks efekt na nějaký video, a když si to budete chtít přehrát i třeba na, já používám tady k nastavení náhledu vždycky na best a auto při práci, protože na full mi to většinou nestíhá, takže dám auto, i já na to auto to má hodně velký problém a dost se to škubá, takže pak to jenom takhle odškrtnu a před renderingem to zase zapnu. A i ten rendering to hodně zpomaluje. Sice je psaný, že ta verze 2.0 už má být výrazně lepší, co se týče toho zpomalování, ale i tak je to pořád pomalejší a ten rendering trvá výrazně větší čas. Takže tohle je Magic Bullet Looks plugin. V odkazech se najdete odkazy na to stažení toho triálu. Doufám, že se vám tutoriál líbil, že jste pochopili, jak tenhle plugin pracuje, co všechno umí, co se s ním dá dělat. Jinak je to samozřejmě plugin, který je často používaný v herních videích, takže všechny ty extrémní coloringy, které tam dneska vidíte, tak to je většinou tady pomocí tohohle efektu. Dřív ještě byl Magic Bullet Quick Looks, to už Red Giant Software stáhli, pokud jsem si všiml. To bylo to samé, akorát, že jste tam nemohli ty úpravy nějakým způsobem už korigovat. To znamená, tady tohoto, co bylo, na to už jste nemohli šáhnout, nemohli jste tady cokoliv změnit, bylo to prostě, byly to prostě pevně daný předlohy, které už jste nemohli modifikovat. Takže to je efekt Magic Bullet Looks a někdy u dalšího představení pluginu. Čau.